tady 4x, Zepi podle rozpisu 4x, Zepi a Ročela, Výškova Jeseník, takže Tomáš Vrtilek, Lukáš Látka na 2, už to ani pravda, už se tam natlačil a 0-5, Kulpa Topinka na tu druhou pozici a ještě tam přiletěl Marek Kováček na tu trojku. Tak se nám to tam teď seřadilo Tomáš Vrtilek, 0-5, Kuba Topinka na dvojce, na trojce, nám tam jde 13, Marek Nováček a Soubol tu čtyrku, Zepi a Jeseník, Zepi a Jeseník. No Jeseník tam teď nevidí do ty zatáčky, že jo, stoupili jste si špatně, ale je tam ten váš zatím. Takže Lukáš Látka na ty čtvrtky a už skoro na třetí, ale teď tam ještě svádí Soubol s Markem Nováčkem, postupující Tomáš Vrtilek, 0-5, Kuba Topinka, Lukáš Látka.